Pěkný den. Dnešní díl krajského magazínu věnujeme desetiletému výročí založení hospicu svaté Zdislavy. Dozvíte se, jak tato služba v kraji vůbec vznikla a komu je určená. Kromě toho vám také přiblížíme problematiku financování sociálních služeb. Před více než deseti lety byla hospicová péče v Libereckém kraji ještě v plenkách. Prvními vlaštovkami byly v tomto směru tzv. Terénní služby, které poskytovala obecně prospěšná společnost hospicová péče svaté Zdislavy. Ta zároveň bojovala také o to, aby v našem regionu vznikl lůžkový hospic. Kraj její myšlenku tehdy podpořil a s pomocí dalších subjektů se nakonec podařilo tento záměr dotáhnout až do konce. Výstavba lůžkové hospice byl běh na dlouhou trať, ale můžu říct, že jsme to tedy dokázali a lůžkový hospic jsme v roce 2016 otevřeli. Pokud se týká projektu lůžkového hospice, tak s jeho přípravou se začalo už v roce 2009 a musím přiznat statutárnímu městu Liberec velkou pomoc při jeho realizaci, zejména tím, že darovalo libereckému kraji budovu z přelomu 19. a 20. století, kde byl dříve siročinec a ta chátrající budova i z pozemky měla hodnotu nějakých 23 milionů. Projekt se tehdy podařilo zařadit do integrovaného plánu rozvoje města a většina nákladů na jeho vybudování šla z evropských peněz. Ta původní částka, která byla počítána na rekonstrukci, byla kolem 150 milionů, takže vlastně kvalitní přípravou se Libereckému kraji podařilo i tuto předpokládanou částku snížit na poměrně přijatelnou cenu a to je veliký úspěch. My dnes nabízíme zdravotní služby, to znamená, že lůžkový hospic má 28 jednolůžkových pokojů a pak nabízíme i terén, to znamená domácí hospic, kde pečujeme o těžce nemocné a umírající. Liberecký kraj přispívá na provoz lůžkového hospice každoročně více jak 2 miliony korun. Jsem nesmírně prostě ráda a potěšena to, že ta služba tady je, protože vlastně ve chvíli, kdy lidi pomalu začínají přecházet na druhou stranu, tak mají krásné přívětivé zázemí a vlídný přístup prostřednictvím pečovatelek a to je prostě asi to nejlepší, co prostě v tu chvíli se může těm lidem poskytnout a i těm blízkým osobám, když vědí, že o ty lidi je dobře postaráno. Já bych řekla, že nás veřejnost vnímá velice pozitivně, ať už na základě spokojených klientů, množství děkovných dopisů, reakcí na sociálních sítí, i významného množství malých dárců. Je to samozřejmě díky našemu obětavému personálu. Na příspěvkové organizace v sociální oblasti dává Liberecký kraj ročně 140 milionů korun. 10 milionů jde na takzvané předfinancování. Tyto peníze slouží na překlenutí začátku roku, než kraj dostane velkou státní dotaci, která tvoří hlavní zdroj financování neziskového sektoru. Organizací, které poskytují sociální služby, je v Libereckém kraji spousta. Přestože mají různé zaměření, jedno mají společné. Chtějí pomáhat lidem. Pod tím pojmem sociální služby se skrývá strašně moc činností. Ten zákon zná celkem 32 sociálních služeb. Jsou to služby, které jednak pomáhají těm, kteří se už o sebe nemohou postarat sami. Typicky domovy pro seniory, domovy se zvláštním režimem, například pro seniory s Alzheimerovou chorobou. Jsou to ale i denní stacionáře, týdenní stacionáře, azylové domy. Zkrátka ta škála je velice široká. Financování sociálních služeb obnáší poměrně velké částky. V loňském roce zažádal Liberecký kraj o státní dotaci ve výši 712 milionů korun. Nakonec dostal něco málo přes 620 milionů, které pak přerozdělil mezi jednotlivé organizace. Letos se požadavek kraje blíží už k 1 miliardě. Musím se přiznat, že v letošním roce z hlediska financování sociálních služeb ta situace opravdu není dobrá. Jenom pro vaši představu, před 3 lety byl náš požadavek uspokojen ze státního rozpočtu z 99%. V loňském roce už to bylo jenom 92% a letos je to necelých 87% našeho požadavku. Už na začátku roku bylo tedy jasné, že peněz v sociálních službách nebude dost. No a k tomu se přidalo poměrně z mého pohledu nešťastné rozhodnutí vlády, která těsně před Vánocemi zvýšila příspěvky zdravotním sestřičkám a lidem v příbé péči. Já to těm lidem samozřejmě přeji, ale stalo se tak těsně před Vánoci, kdy už všechny finance na letošní rok byly naplánované, rozpočty schválené a nám to najednou znamená výpadek
přes 55 milionů ve financování sociálních služeb. Liberecký kraj není schopný takto vysokou částku pokrýt ze svých zdrojů. Situace je tedy celkem napjatá. Náměstek hejtmana Pavel Svoboda je ale zatím stále ještě optimista a věří, že stát peníze dorovná. Už v podstatě od začátku roku alarmujeme, upozorňujeme na to, že situace je špatná, že se to musí řešit. Asi víte sami i z toho, co se děje v médiích, že ta situace skutečně došla do bodu zlomu a já pevně věřím, že ministerstvo splní to, co slíbilo, tedy že dofinancuje ty 2 miliardy a sociální služby v klidu přežijí i druhou polovinu roku. Tolik krajský magazín o výročí hospicu svaté Zdislavy a financování sociálních služeb. Jsem ráda, že jste se dívali a doufám, že se spolu setkáme u televizních obrazovek zase za týden. Do té doby se mějte krásně. Na viděnou.